Takže čauky mňouky, dneska tady máme další video. A ano, to je Among Us, ale dneska úplně Among Us nebudeme hrát. Ale dneska jsem vám chtěla říct příběh. Co se mi stalo v Amongu. Když tak co se stalo v tom Amongu, tak na chvilinku jsem si to i natočila, takže když to bude, až se k té věci dostanu, tak to video tam nahodím. No a uvidíte co se tam stalo. Jako já asi si říkáte, proč bych vám to říkala, že má to písat na osobní věc, ale prostě bych vám to chtěla říct. Prostě, když to takhle řeknu. Oh shit. Prostě já jsem v klidu byla crewmate. A prostě on mě zabil žlutej. A jako what the fuck? On mě zabije. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. A oba dva se zase kolem toho těla začnou točit. Pak tam přijde jasně ten prostě fialový tam přijde. Fialový to poprvé nechápal. No, a jako a zase říkáte jako proč to nechápal? Proč odmotávají, nebo jako proč kolem toho těla chodí? A jako a ten hnědý je na té mrtvole a prostě asi se úplně naštval, protože pak se odpojil. Takže ještě vám tady nahodím video.